No nazdárek, Sebranko, vítejte bandou další hororovky tady s Tombertem během Strašiřína, to jsou věci, co? Tohle je zvláštní věc, o který jsem si úmyslně snažil toho zjistit co nejmíň. Ale zahlídl jsem ji teďka v tom Steam Next Demo Festivalu, jak můžete taky vidět, že to tam je napsaný. S tím, že tohle je asi inspirovaný Papers, Please? A opisujete dokumenty v roli nějakého kancelářského pracovníka a dějou se asi, předpokládám, děsivý věci? Vyvinul to Mike Monroe na Belief Engineu 2022, mimochodem, pokud se to nevěděli. A netuším, která by je. Přesně tak nejradši začínám Strašiřín vždycky. Jdeme na to? OK. Cool. Jsem zvědavej. OK. Jsem zvědavej, jo. Protože OK. Strašiřiny. Dřív pro mě byly... OK. Řeknu si tady své myšlenky potom, jo. Drahá mamko. Drahý táto. Drahá lásko. Hej, kreténe! To je takový to, když chcete někomu napsat ahoj. A omylem se překliknete na klávesnici a napíšete: ty jsi teda strašný kretén, zničil si mě život, v životě tě nechci vidět, doufám, že chcípneš ve škarpě. A víte co, napíšeme mamce, mamky to nemají lehký, ok? Drahá mami. Za tu dobu tady jsem se toho hodně naučil. Bylo to tady pořádně zatím brutální. Bylo to tady drsný, ale nic oproti tomu, jaký peklo bylo žít s tebou. Jo no, to je, když vám mamka zabaví Xbox ovladač, ojojoj. No proto i potom musíte zabavit dveře od trouby, že jo, to je jednoduchý. Hodně jsem se toho naučil, ok, mami? Jsem hotovej učeň, čeče. Tohle nový město je divný a docela jako cool. Myslím, že se na něj začínám zvykat. Tohle nový město je matoucí a docela jako krutý. Moc mě to tady nejde. Tohle město je na hovno, ale pořád to je lepší. OK, nebuď takový negativista. Je to tady divný a je to cool, OK? Někdo, koho jsem tady potkal, mě sehnal prácičku s počítačem a mezitím, co se zase dám dokupy. Mám práci ze to zadávání dat, víceméně jenom přepisuju dokumenty, které počítače nedokážou přečíst. A nebo mamce neříct, co dělám, OK, podívej. Podívej, řekni to na rovinu, OK, mamka není debil. Mamka je chytrá, mamka už něco zažila, ona ví, co to jsou počítače, OK. Nedokáže dvakrát kliknout na ikonku, ale aspoň ví, co to je monitor, OK. To je takový to na té podložce, s čím hejbete. I přesto si přeju, abych se mohl vrátit. Všechno jsem to skurvil. Jako nelituju toho, že jsem odešel. Jako tady žádná ta odpověď není tak úplně pozitivně, no. Jako kéž bych mohl jít k tobě domů do sklepa, bylo mi tam upřímně dobře. OK. Jsem tam byl nějaký pavouk. Jsem tam černá plíseň, ale pořád to byl tvůj sklep. Stejská se mě, nestejská se mě na srdci. Drahá mami. Můj čas strávený tady pro mě byla naučná zkušenost. Tohle nový město je zvláštní a cool. Myslím, že si na ní začínám zvykat. Mám práci zadávání dat, opisuju věci, které počítače tak úplně nezvládnou sám přečíst. I přesto si přeju, abych se mohl vrátit. Na srdci. Jo no. S láskou, Tombertus, OK? Teď jsem chtěl říct, že tohle by byl perfektní moment pro zadání vlastního jména. To jsem já. Reálný jméno odhaleno. No, už se těším, až na mě z monitoru vyskočí nějaký monstrum a řekne: zdravíčko, Tomberte, sklepníko, jde? To je to OK. Protože ono jsou takový ty hry, co se snaží být chytrý tím, že vám čtou nějaký data, co máte v počítači. Jenže pak je nejhorší, když se snaží přičíst vaše jméno uživatelského profilu, mimochodem tohle není, jak jsem čekal, že ta hra bude vypadat. A aby vás ve hře oslovili jménem,
Jenže vy nemáte vaše profilové jméno ve Windowsech pojmenovaný Jirka, ale máte tam napsáno třeba Voshoastmaster 38, jo? To potom úplně ten zamýšlený efekt, o který se ta hra snaží, tak úplně nefunguje, no. Takovouhle rouru mám ve sklepě mimochodem. Takovouhle přesně. Je to jediná roura, co... Okej, vy jste viděli můj sklep, já nevím proč dělám jako, že nikdo neviděl můj sklep, čeče. Můj sklep už není tajemství. Jako okej, chápe, tady to není normální práce, tady to je práce, kterou vykonávají vězni, co jsou někde v Guantanamo Bay, okej. Insert rovná se zoom. Počkej, musí se sednout, okej. Insert je... Kde je na klávesnici insert? Insert není okej, tady. Insert není klávesa, co někdo normálně používá. Page up, page down je, jasně, přehození stránky. Ctrl enter je odeslání. Ctrl plus T. Autosug? Autosug? Ha? Já chci taky, aby mě někdo autosugoval. Okej, a mám to opsat, protože počítač je debil, jo. Jessica Richards. Richards. Enter. 9776. Lafayette Shoal. Rockfield. Autosuggest. Okej, ne, já to udělám správně, okej. Já nebudu tady žádný zkratky využívat. To vůbec nejsem já, okej. Já jsem přesně ten člověk, co chce věc udělat správně a v žádném případě ne co nejrychleji, co jde, okej. Tak. Tady to máte, okej. Zbohem. Něco podobného. Protože okej, většinou když vám přijde takhle dopis, tak ty počítače to dělají tím, že oni přečtou ten text na obrazovce, že jo, a z obrázku ho převedou normálně do textu. Něco podobného jsem používal na titulky u Quarry. A taky u Bloodborne. Kde Illinois? Pravý horor je žít v Illinois. 601, 40, kde prostě jsem do toho programu hodil video a ono to rozpoznalo text. A ne, nechci to poslat, nechci žádný autokorekt, okej. Okay. Ha? Vinen? Koukám, že satanáši posílají dopisy. Jako pyramida k d nula t měsíční runa s i o n x f pyramida dvě ička ssd, nemám to nainstalovaný na ssdčku, no 57104. Cool. Tady to máte. S bohem. Takže ono jako, ono to funguje občas dobře. Ale musím říct, že taky jsem jako musel častokrát věci manuálně doopravovat. Protože když třeba to bylo špatně malinko na pozadí, tak místo slova, já nevím, blad, to rozpoznalo. Takže ono jako ty počítače nejsou ukladaný v tomhle voleru, no. Našemu cenému zákazníkovi, který žije v 67632 Dawson Lake Road a dál nevím, nejde to přečíst, vole, hlídej si svý dopy silí. Stejně to je reklama, o kterou nemá nikdo zájem. To radši pošlu bez toho, okej. Okay. Ale měl jsem nutkání. Okej, okay. Ale měl jsem nutkání. Můžu použít... Roadman New York. 13682. Roadale Press. Ježíš, no je to Illinois 61065. Což není ani jedno z těch doporučených, takže výborný. Ježíš, 17 výsledků, o čem to mluvíš? Road? Jako takhle, žádný z těch výsledků mě nedoporučuje Illinois.
Jako mohl by to být Roadfield? Nemyslím, že to bude Rodessa. Nemyslím, že Rodessa je něco, co existuje. Roadfield? A kdybych třeba teďka dopsal Illinois 610, tak už to nic nenachází, ok. Protože ono tam píše už 6 výsledků, jo. Ale úplně nevím, jak se podívat na těch, na ty jako zbylý, jo. Myš není něco, co bych mohl používat. Co když dám Illinois 610-65? Hej, to je ono, ok. 3 výsledky, no ani jeden z nich to není. Mohl by to být? Ok, definitivně by to nemuselo být Road, ale mohlo by to být Poplarův Grove. Mohlo by to být to první. Blaine to nebude, ale Candlewick to taky nebude. Bude to to první, ok. Protože on jak na tom je ten bordel, on jak někdo se na to vykálil, na ten dopis. Nějaký Kaloid, tak ono to trošku vypadalo jako, že tam je Erko. To první, ne Péčko. Ok. Předschválený. Na 12 měsíců. Žádný roční poplatky. Cool. Kudan. Čím se to odesílá tady? By mě zajímalo, čím se to potom bude lešit, když to opisujete správně a když to opisujete špatně. 1458, Nazel, Hampton, Florida, 32044 s bohem. Další, Slava, stoce. co když to otočím? Ok, zatím tam nebylo žádný prokletý svinstvo. Cenu 227, Kendalia? Lidi, kde to žijete, nemůžete žít v nějakých normálních pojmenovaných místech? Sebojeta NM 8701. Kendalia Sebojeta je moje oblíbená postava z Overwatch 2. Když dám autosuggest, to sedí, ok, protože já nevím, jestli to chtějí přesně takhle naformátovaný gauneře. Protože jestli jo, tak upřímně to mají hodně blbý a vybrali si toho nejhoršího člověka pro tu práci. Ok. 3365, Readyville. P.O. Box. Číslo 8474, Camp Pendleton, Kalifornie, 902055. Co mě nabídne autosuggest? To vypadá dobře, to může být. Dokonce to vypadá líp než to moje, čeče. Ok, já jsem přemýšlel, že si pořídím P.O. Box, abyste mě mohli posílat věci. Ale s tím, jak já vás různě pomluvám a tak, tak vy byste mě nejspíš poslali nějaký chcánky v igelitovém pytliku. Takže si tím nejsem úplně jistý, jo. Tomíku, poslal jsem ti dárek. Za to, jak moc mě baví tvoje videa. Užij si pytlík mýho čurání. To bude, To první sedí, Penasco Village, Kansas, jasně. Není to úplně jedno? Tak jako takhle, jo, ani jedno se neschoduje s tím formátováním, co je tam nahoře. Tak já udělám třeba to první, oni si nějak chlapi z UPSka poradí. Ha? Ok, já jsem teďka objednával dárek pro Kate. A objednával jsem ho z Ameriky, jo. A tak jsem tam zadal svoje jméno, že jo, napsal jsem tam křesní jméno Tomáš, příjmení Klovařík, hotovo. A jak ono to má diakritiku, že jo, Tomáš, máte tam to A, máte tam to Eš, tak ono asi ten jejich systém to úplně neprochroustal. A já vám to ukážu, jo. A prokletý svinstvo. Rád bych to pauznul a vyhnul se těmhle zvukům mezi tím, co to tady najdu. Jo. A normálně by se, že jo, typicky by člověk, a to ještě udělám, aby se to líp viděli. Typicky by člověk čekal, že to bude nějak takhle, že jo. Dobře, bez diakritiky by to mohlo být nějak takhle, že jo. Jenže ono se to tam jejich systém asi pokusil nějak nacpat tu diakritiku, ale úplně to nezvládlo. Tak byste čekali, že on udělá tohle, že jo. Takhle nějak to vypadalo. Jenže, protože ono to ty znaky, co to nezná, nahrazovalo takhle hvězdičkama. Jenže z nějakého důvodu ono to udělalo tohle, jo. Jsem se musel ještě přesně podívat, jak ono to tam je. Je to tam takhle. A vůbec nechápu proč. Protože za prvý, jo. Ash to vyškrtlo
Eš to vyškrtlo úplně, to tam neexistuje, místo to tam je hvězdička. Ačko to nějak rozpoznalo a je tam bez čárky, ale z nějakého důvodu Ačko je jako poslední slovo, takže bych se musel jmenovat Tomša. Jo no, takže jsem zvědavý, jestli se balíček ke mně dostane. Koukal jsem, že jméno jsem tam zadal správně. Ha? Ananas? Pine a plův? Aparát? Tomša. Tomša 2886CZ, no, to je přesně ono. Okej, jak skurvený je, že téměř všude na světě se ananasu říká ananas a jenom pak přišla Amerika a je to pineapple. Je to pajnův epláš. Duff? Diff? Rduff? Ha? Můžete se jmenovat normálně. Kdo se jmenuje něco Rduff Gomez? Okej, já mám co říkat, já se zemně jmenuji Tomša, jo? Tak jako, sakra, já jsem si to nevybral. Meredith? Merduff. Gomez? 2744, no, 2886. 2744. Fleisch Anus. Ha? Okej. Okay. Možná jsem neměl pomlouvat tu Ameriku za ty názvy těch měst. A něco. To bude Albright. Okej, okay, okej. Okay. Albright. Nějaký doporučení? Albrightsville, jasně. Jako asi to nebude Merda v Gomesová, jo? A nebo asi nebude bydlet ve Fleisch Anusu, ale sakra, nemůžeme se vybírat. Missouri 636-55. Ne, my je Michigan. MS je Missouri? Ok, já nevím, prostě to tam dostanete celý. Missouri 636-55. Sbohem. Sbohem říkám. Oh, vole, kruci. Roztomilý asi? Když jako takhle, jo, já chápu, že to má být děsivý, ale když mám nejmenší šajnu, na co se dívám? To vypadá jako otisk upatlaný ruky někde na stole, tohle vypadá jako můj stůl, ok? S mýma upatlanýma gamer rukama. Jako očividně to je nějaký dopis, jo, protože tady je vidět nějaký čmárání, vpravo nahoře nějaká známka. Prosím, nežer mi kotníky, dík, seš kámoš. Hornsby. 3856 Chilo Rampart Arkansas 99768 s Bohem Sláva Rstotce. Už je mrtvá 5 let, nech nás na pokoji. Prosím, nedoporučujte stýlat. Ježíš, to je tak na hovno. OK, protože v Americe nemají takový zákony vůči různému spamu a tak. Protože Amerika je svobodná země, že jo? Což znamená, že já už ani nevím, co tohle znamená. Takže různý společnosti vás můžou různě spamovat. A když vám třeba někdo umře, tak oni vás pořád budou spamovat reklamama na různý terapie, na levný rakve, na to, jak se vypořádat se ztrátou někoho milovaného. Ale samozřejmě to je jenom zapletka pro to, aby vám ukradli peníze, jo. Za jejich služby, které jsou úplně k něčemu. A potom vám ještě prodají hrnce a nahřívací dečky. Korypno. Ha? Casey něco? Ježíši Kriste. Infekce s Among Us nemůže Onesis krysa plícní červy může se stát dobrovolně nebo nevyhnutelně v konzumování šedých slimáků a nemitého ovoce a zeleniny, infekce. Ježiš, to je nějaký, to psal nějaký boomer, ne? Tohle psal někdo z té generace, který byli vystavený tomu olovnatýmu benzínu, úplně jim to vymlo mozky. Bude výst k rostoucí slabotě, selhání respiračních orgánů a vadnutí atrofie svalová a bude, povede to ke smrti, pokud to není jako o ten točkovaný. Občas larvy se dostanou do okulárních struktur, no prosím ne. I s léčbou je zranění centrálního nervózního systému permanentní. OK. Občas se larvy... Věřili, OK.
Já vím, že to tak nevypadá, ale věřili byste, že jsem na škole byl nejrychlejší písař. OK, já jsem měl asi kolik? 393 úhozů nebo kolik? To není špatný, OK? Nejzmrvenější na tom je, že já píšu 7 prstama. OK, vole. Struktury. I s léčbou. Zranění centrálního systému může být permanentní. A můj permanent. To je nejlepší, když já to mám opsat, aby to bylo správně, a opíšu to ještě hůř, než to je na tom dokumentu. And may. Cože? Kde to jsem? Může být permanentní. Jako takhle, s takovouhle pracovní efficiency, jak se tomu říká v češtině. S takovýmhle pracovním výkonem a tempem bych hodně rychle měl v padáka. Permanentní, když jsem to byl. A může znamenat negativní výsledky. In a variety of negative outcomes, depending on the location, vzhledem k tomu na místě, kde k infekci došlo. The patient may suffer, může trpět chronickou bolestí a má to pěkně blbý. Žijeme ve svobodné zemi, kde nemáme zdravotní péči, což znamená, že pacient ho jde sám za sebe. Ha? Proč furt? OK. Jo, aha, já jsem myslel, že Meredith je tady nějaká slavná osoba, a ono ne. Ono mě to poslali znova, protože jsem to udělal blbě. OK. Dave Gomez. Já nevím, co to může být za jméno, to je nějaký jetej Němec. To byl nějaký Fliegenschreiber Duff. Ha? Rdav. Já neznám jediný jméno, co končí na Rdav. Rdav. Gomez, což je docela hustý jméno, co si budeme povídat. 27744, vole. Fleisch. Ans, Fleischbans, Fleischrans. Fleisch. Kans? Albright? Ha? Albright? Missouri? Missouri? 63655 s Bohem? Sláva Arstotce? Už sem znova nechoďte! Kde je zatracený Georgi Kostava, když ho potřebujete? Jonath Hamlin? Má někdo docela pěkný rukopis. 2744. Zase. OK. Můžete přestat cenzurovat to Fleischmanns? Jak já mám vědět, kde to je? Bude to Fleischmanns, že jo? Já bych tady tu práci nemohl dělat, já bych ty lidi poslal do hajzlu. 2744. Fleischmanns. Albright. Missouri. Hele, trošku se mě rozsliká obrazovka. Jsem myslel, že tady to dělají LCDčka, ne starý CRTčka. 3655. OK. Největší ztráta na tom, když se přišlo z CRTček na LCDčka, je to, že když chcete zavraždit svého kolegu, protože vás sere, tak LCDčkem ho nezabijete. Když po něm hodíte CRTčko, tak je pěkně namidlej. Caroline... Koková. 500 něco? Asi 505, když tak to přijde sousedům, no co já s tím. Palomino. Road. Chino. Valley. OK, to by mohlo být ono. Mohlo by to být 505. Když tak jako, doufám, že se neobjednávala nic důležitýho, no. Vzhledem k tomu, že to byl nějaký dopis o nějaký operaci, tak jako Caroline to má pěkně blbý. Harriet Gossettová. 5687 Jimmy Kimmel. Newmarket, Nový Hampshire. 3857, nepotřebuji autokorek, tady to byl nejlíp přepsaný dopis. Ježíš, můj krk, můj ubohý krk, vole. 8825 Schelling. Missoula. Missoula není něco, co existuje, nebo je?
Mizula Mon... Cool Elektrika 5987. Mizula Montana. To zní jako nějaká nemoc. To zní jako... Běž domů, jako rád bych. To zní jako nějaká nemoc, kterou dostanete do chodidla a pak vás bolí. A máte vředy. Ha? Tak jako lidi. Kesí, krysí... Varga. 955. Hele. Der Jinsten. To je ne, to je. Jinstan Elektrika, cool. OK, Jin. Stairs? OK, P.O. Box. Číslo 266... Ha? 2668. OK. Tahle hra, čte moje tady dokumenty, OK? To je až nebezpečně blízko. To je až velká schoda okolnosti. A to jsem zrovna mluvil o hrách, co čtou vaše údaje z počítačového profilu. OK, můžeme tady přestat mít nějakou rušičku, která mě tady ruší můj CRT display. Jižní. Woodbury. Vermont? VT? 5650. S Bohem. Ten odtisk tý nohy na tom dopisu byl cool, no. Ten odtisk tý ruky je taky skvělej. Melva Kohlerová. Z 94039 Falls, Boston, Massachusetts. Ježíš, jak se píše Massachusetts? Massachusetts. OK, takhle se definitivně nepíše Massachusetts. Má, vole. OK, Google. Massachusetts. To je tak skurvený slovo. Píše se to takhle. Jako o čem to mluvíš? Proč se to nemůže jmenovat třeba Brno? Brno Sučec. Sučec? Vejn? Obrvan? Jedna, držíš tu tušku jako prase kost, vole. Ravens... Kerner? To má být asi corner, co? Road? Jako road? Jak... Protože je třeba Rhode Island a ten se píše takhle. Ale pak je taky normálně road. OK. Opravím ti tvůj překlep, OK? Pokud to přijde na špatnou adresu, stěžuj si někomu jinému. MD není stát, co existuje! Massachusetts? OK. Šlupni to tam. Buď tomu to přijde, anebo to přijde někomu v nějaký 16. dimenzi, kde existuje stát jménem MD. Očistěte varlata tím, že něžně odejmete membránu. Varlata nařežte do dlouhých, tenkých kousků a pořádně je opláchněte. Litr vody začněte vařit a potom plátky varlat položte dovnitř jedno po druhém. 5-8 minut je vařte. Mezitím si k varu přiveďte další litr vody na jiné pánvi. Když jsou varlata připravena, opět je opláchněte vařící vodou. Olivový olej dejte na pán. O čem tom? OK. Já jsem myslel, že to je nějaká zdravotní sterilizační procedura. A pak najednou dejte na pán olivový olej. OK. A nechte ho 2 minuty ohřát. Přidejte varlata, sůl, pept, tu onion a jakékoliv další koření dle chuti. Dovolte jim, aby se posmažili, dokud se nezbarví do hnědozlata. Podávejte s čerstvým citrónovým garnišem. Cool.
Tak jo, no. Into long, thin pieces and wash them thoroughly. Bring a liter of water. Já nemůžu věřit, že tady to musím přepisovat. Má to něco na druhé straně? Jasně, že má! Cool! Kéž bych to nevěděl. Then place the testicle strips inside one by one. Let them boil for about 5 to 8 minutes. In the meantime... OK, proč tady to ten počítač nedokázal přečíst? On to tady napsaný úplně zřetelně. On ten počítač to totálně dokázal přečíst. Jenom nějaký kolega se rozhodl, že bude totální trotl, tak to označil jako nepřečitelný a manuálně mě to sem přeslal, abych to musel kontrolovat a číst. Vole! To je ten kolega, no. Boil another liter of water. Budu si stěžovat na HR. Different pen. When the testiculos are ready, wash them again with the boiled water. Jestli tam jsou nějaký překlopy, jak mě to je ukradený, OK? O čem to mluvíš? Ježíš, proč ten dopis fetuje LSD? Donald Oliver 4365 East 2250, to je jako můj Battle.net hashtag. Street Kiwani? To je R nebo K? Kevin Illinois 6161 443, to musí být ono. To by mohlo být, to by odpovídalo. Ne, já jsem to neaplikoval, vole, já jsem mu to tam poslal s nedopsanou adresou. Kimmy Worthy. To je taky jméno. Ježiši, Kimmy, ty jsi to schytala. 3579. Kampli? Kampli. Kampti? Kampli? Kampli? Byt číslo. Ha? Cool fotka. 285. Já tady dělám práci, některý lidi se tady snaží pracovat, jo. White? OK. Apartment 285. Kampli. White Plains? Ne. White River South Dakota. To dokážu opsat sám, to nepotřeba ani pomoc. Možná tam udělám 13 překlepů, ale upřímně to je problém tady Kimmy, ne mě. Kajmanovo pojištění, okamžitě otevřete pro skvělý úspory. No ale to je nejhorší, že v Americe je totálně legální, že dokumenty se můžou klasifikovat jako nějaký pojišťovací nebo vládní úřední dokumenty, ale ve skutečnosti to otevřete a pak to je reklama na to, ať jim dáte prachy, hajzlům. Kevin Spacey, ha? Spacey? Walls? 52524 Haller Road? Carterville? Zasraný Carterville. Carterville. Proč jich jim posílá něco do Illinois? To neexistují jiný státy. 62918, s bohem. Ha? Ježíš lidi! Já vím, že Amerika má problémy, ale odsaď pocaď. Brands padal do vědomí a bezvědomí, než konečně znova skolaboval. Mavis zabil Brandze tím, že ho bodnul do hrdla, po čemž pověsil tělo na hák. Mavis rozdělil a rozmasakroval a celé to tělo potom snědl. Počkej, on to tělo jedl 10 měsíců. Já bych to měl schamsnutý za týden, čeče. Kousky mrtvoly ukládal v jeho mrazáku pod krabicí s pizzou. A konzumoval až 20 kilogramů. Ale nejsou tady to dokumenty, co bychom měli někomu jako nahlásit? Není tady to jako něco, o čem by měl někdo vědět?
Já jenom víte co? Já ho klidně pošlu, jo, mě to je jedno, já si nejsem dost placený o to, aby mě tady to zajímalo, ale sakra. In the throat, after which he hung the body. Jako jedna věc mě je jasná, neměl bych se nikdy stěhovat do Illinois, já jsem to jako neměl v plánu, jo, ale víte jak. Proto aspoň není Gary Indiana. I když zjevně se tam podle těch dopisů dějou zajímavé věci. Ten man's storing body parts in his freezer under... OK! It's a boxes and consuming up to 20 kilograms. Ps, amatér. Amatér? OK. Můžete přestat srát na ty dopisy? Lidi půjdou míle, aby sledovali, jak hoříš. Mají dobrý, jo. Doufám, že jim to za to stojí. Jako takhle. Já jsem hlavně stuku, jo. Já se spíš rozteču, než že bych hořel. 8547 Logan Paul Dale University. Tennessee 38163. OK. Upřímně už ani nechci koukat na druhou stránku těch dokumentů, už ani nechci, já to radši nechci vědět, OK? Já radši dostanu padáka. Fejdra Kakit? Eckert? Eckert? 2217 Miley? Byt číslo 478 Pipe Spring National Monument, chybí ti tam téčko, vosle. Arizona 86022. OK, můžu dostat nový pracovní monitor, můžu dostat nějaký 240 Hz gamer monitor. Stíny kráčej tam, kde chodíme my. Začínají něco. Okej, to mě dostalo, okej. Krvácej, kde jsme vykrváceli, ha? Okej, cool, prosím nežerte mě kotníky. Okej, Olivet. Ale možná tvůj dopis nestane, jako možná tady tvůj dopis od babičky ti nedojde, protože než přepíšu správně adresu, tak mě sežere démon z posvětí. 7971 Sabinal P.O. Box. OK, O. Box. Dostaneš O. Box. Nová odnož P.O. Boxu. 3694. Bych byl totální troll a poslal to lidem úplně špatný číslo. Columbus, Indiana, 47201. No, třeba může být. S bohem. Jako to je docela ale dobrý démon, co? Co kontroluje, stojí za váma. Jestli dobře opisujete dokumenty. To je takový docela jako, já nevím, patriotický démon, že chce, aby tady městské služby fungovaly jak mají. I přesto si přeju, abych se mohl vrátit. No to jsem psal na začátku mamce, no. All that I wish I could come back. Ha? Budoucnost hoří. Jako to mají zatracenou pravdu. Vole? Videohro. Ne. Prosím, dejte mě k mému počítači. Já budu popisovat dokumenty jako hodný chlapec, OK? Já přísahám, že si dám záležet, že to nebudu odteď flákat, OK? Okay, za mnou nic není, to je dobře. Vole. Víte, co je na tom nejhorší? Že...
Většina kanclů administrativních prací jsou takový peklo, že tohle z toho furt působí přijatelně, co? Jako sakra, já vím, že si boomři myslí, že počítače jsou zlo, ale snad odsaď pocaď, ne? Tahle hra je perfektní alegorie pro to, jaký to je pracovat v kanclu. Plná práce zahrnuje potom rozšířený příběh, víc surreální atmosféry a ztracený dopisy, většina víc endingů a Steam achievementy. Tohle bylo extrémně cool. A vůbec netuším, jaká měla být implikace toho, proč mě někdo tady troluje, nějaký démon z podstatí mojí práce, jo. Jako zajímavá atmosféra, o tom žádná. Zajímavý styl. Ale jsem si hodně užil. Nemám absolutně nejmenší pointí, co to znamenalo. A co si o tom myslel, ale to neznamená, že jsem si to neužil, okej? Cool. Děkuju za pozornost. Zatím.